všichni přišli na tady tu takovou vlastně v podstatě trochu rodinnou slavnost, protože nám se v kruhu rodinném letos podařilo za obrovského nezměrného přispění celý řady spolupracovníků a hlavně teda co se babičiny knihy týče, nakladatelství Kant a co se dědečkovi knihy a výstavy týče galerie Sofistika, nebo Sofistika galerie, abych to říkala správně. A jmenovitě Karla Kadlického a Lukáše Šabo, tak se nám podařilo společnými sedami vydat dvě knížky, které jsme s mojí mámou a se zbytkem rodiny už dlouho dlužili našim drahým zesnulým, a tedy babičce Aně Zemánkové, mojí babičce z otcovy strany a dědečkovi Jaroslavu Paurovi z matčiny strany. A já myslím, že to nemusíme nějak jako dlouho opovídávávat. Ty knížky jsou tady k dispozici, prohlídněte si a já s tom mám hroznou radost a strašně moc děkuji všem. Nebudu jmenovat úplně všechny, protože bych na někoho určitě zapomněla, ale jednu osobu bych chtěla jako zvlášť vyzdvihnout, protože ta to zachránila oba ty projekty vlastně, a to je Anežka Šimková. Sklidni se. A jinak samozřejmě ty zásluhy mají všichni, co jsou napsaný v tiráži, mnozí další, ale to bych stejně někoho zapomněla. Takže hrozně moc děkuju a předávám slovo Karlovi, protože má víc knih. Přestože jsem říkal, že nic říkat nebudu teda, takže já bych jenom taky poděkovat. Opravdu závěr té práce byl slastný, ale byl příliš krátký, protože to, co předcházelo, teda bylo méně slastné a hodně dlouhé, ale knižka myslím, že dopadla výborně. Ondřej skvěle spolupracovala. Pani Paurová určitě. Ondro, kde máš? Ondro, teď se, pojď za náma. A tady mám Šáňa. Milane. Já jsem ještě zapomněl jsem ještě rodině poděkovat, ale to už je pozdě Ondrovi tady. Hlavně Ondrovi, že mě podpořil. Ondro, pojď si dát. Díky. Tak, my děkujeme. Na trpělivost. Tak,